No a chalani, nezabudíme do vlajky, zatlačíme, hej? Tak já se narodím na tebe, až řeknu. Až na tebe, až... Já vám povím kedy, hej. Každopádně to možná by měl ten... Zavři na to. Tenek už spí? Ty už taky spím, už. Ten barák bude řešit to samé. Má nějakou změnu taktiky. No, ty jsi, však on to změnil, tak my musíme vyskočit na C taky. No, oni mají nějakou změnu. Pojďte na mě. Tak to bylo zase maraz. Ale družstvo eliminováno bylo, co jsem... To zvedaj. Ale Ečko ještě pořád nemáme, chlapi. Já se snažím, ale mám tam tým lezet. Dobrý, víte co? Já jdu vzít Ečko, jo? Ať víme, kdy blíka. Tečko ještě není naše, ne? Já už si ho beru, já už ho radši beru. Tečko jsme projebali, že? Ještě ne. Kvalitně. Ne, on to tam drží. Do vody skočil, Tak pojďte do vody skočil. Další skočil do vody. Minomet, vole, Pojďte hej. do vlajky. Daz minomet, hej, pořád, tak to si dělaj prdel. Já jim zkusím ošít dozad, kdybyste vydrželi. No, asi nevydržím. Já jdu na tebe, ty pomůžu. No a bacha, jsem potěšil palbou. Ale pryč odsud bylo si mi něco dodat. Dostal, nebo jak jsem dal? No vole. Ten ICG na C má 12 na 1. Tam minomet, vole. A jsme to... já jsem to prohráli, já jsem to... Na Dčko, chalani. Na Dčko, ostaneme tam chvilku. Na Dčko, jo? Na deltu, ano. Dčka na Ačko. Jdu na vás. A chci si brát inženýra nebo medika? Nevím vůbec jako teď.
Takže je to už někdo. Ty vole mezi bečkem, vole, už mě vole tam úplně vzadu, vole, Ty zabili. piče, já se si... Mám počkat na tebe. Zadní vlajku, jinak se v prdeli, a ten tank nemůže furt vyjíždět. A musíme na to Ačko, bych to zkusil. To Ačko musíme nějak vole přes tu vodu, nebo já nevím, kud má vole. Já bych to se trošku rozdělit, zkusíme 2 tudma a 2 tudma, už jak 2 přes moc a 2 přes vodu. Někdo Jsi přeplázil baraku? Ne, nepřeplázil, Ne, ne, vole, když on vole střílí po mě, už je zabil. Mám medika, víš, to s... Enemy jeep spotted. Over. To napíše smůla, že se zabiju, ty. Jestli má zmačknout padák. Guys spotted an enemy soldier. Over. Jdu být zkusit ten most, vole, zadymít, vole, nebo mám si vzít týmovnice? Tam já nevím, stojí, ale za tím mostem stojí tank, nestojí náhodou. To je jedno, a na stejně přes ten dým neuvidí. Je tank na nás. RPGčko vrtě. Dostal. Tas dostal, zabít. Ale už jsou dole, 3, 4. Kdo zabil? Rush Ačko. Pojďte, teď jsme prošli ten tank a ten tank až další vyjede, vole, teď. Hej, já bych šel na Ačko, teď jsem tam vykiloval 3 lidi. Tuneluje. To pytle, Enemy soldier. Hej, tady někdo chybí v četě? jo. Jestli to, tak pojďte na mě. Ale teď už se přihlásil, myslím, už. Hej, dole. ja som zabil omylom 320 smokom niekoho, na to kiklo. Ježišmarja. Vyderka ještě v tunelu, tam. Je to Ačko. Nech ho za ním do toho tunelu, nech toho tam, ať si tam vole, ať si tam je, kurva. Já jsem na suchu, ty vole. Jo, ale ty jo. Mohl dělat spawn aspoň. Už jede tam někdo, kluci? Já mám zebrat ammo, ty vole.
Jak to, že tam může kurva projít, vole, to není možné, vole, chlapi. To Já je z jsem naší tam za- strany, vole. No, Ale já to je z jsem- naší strany od vody, ty vole, tak nemáme ten tank do prdele, když tady ten náš držíme. Čakaj na spawn. No, protože už nemáme ani jeďku, že? Pomůžeme mu s těma ječkem, nebo? Na Ečko, bežte. Tlačme se. Tam chceš tlačit, teď? A to vypadá, že tam je ten tank uprostřed, že? Ty vole, to chce fakt, já nevím, ty vole, aspoň jedno... Pojďte na mě dva. Na druhé straně, pojďte. No, náš tank padnul, ty vole, tak teď to bude Hej, zajímavé. vy ty dva, vole. pojďte na mě. Rozuměl. Berem to, berem jim bečko, Pojďte na Bčko. Já Zkuste půjdu, peklo půjdu. znout. ale jeden se schovat, vy úplně počká, si někde půjdu schovat. Tam, kde mě může vidět jenom cheater. A tady budu sedět. Já schválně budu tady a já zkusím na sebe nalákat někoho, vidíte. Potom, když dozemře, tak na mě, můžete mi tady spawn a... Hoďte mi tu medika, když tak. Já budu na sebe lákat, kdyby někdo půjde, tak. Hoď mi medika, jestli máš, náhodou. To mě minomety začali pálit. A už se někdo jde. Budem na to C dozad jim? Já bych zkusil C dozad, víš jak? No ale už se to stavuje na Bčko, tu banda. A máme většinu vlajek, 3, teď mám jedna blika, no ale... Jo, ale jsme o 300 tu dole. No vás ví, že? Hej, 2 jdou nebo 3 po mně, hej chlapi. Rovno z ulice. No mám. Pacha je tam za rohem, vlevo. Sorry. Doufám, že to byl aspoň headshot. A já bych, že tady bude salva minometu. Ten minomet to tu sorry, jak chci. Já už mám jenom pistolku, jo. A už po mě střílí minometry, ty vole. Ježíš Maria, vole, ten je tam, vole, zakempený, vole. Barakuda, vydrž na chvilku. Já už nevydržím, já už po mě že jich hafo. My máme většinu vlajek, my musíme teď nějakou musíme držet, jo? To je pryč odsud, vole, tady na minomet, vole, jako dělané.
Oni jsou v té, vole, v té budově, ty vole, tam kde jste se spawnovali, tam jich je hafo. Jo, už. A je trošku nalákám tečku, ať se trošku stáhnu s tím tanky. I need new rounds. Ty pičo, ten vole minomet, vole, na mostě. I need some rounds. I'm out of ammo. Jo, díky, ty vole. I need new rounds now. A už se stáhnu s tím tankem, aspoň trošku na tu cečku, vole. Ty pičo. Ty vole, ne. Tak to Bčko, že všichni, ty vole. Tam běží banda jak cip, teď na to Bčko. A mě nespawnujte ani ty vole, to... Pryč, ty vole. Úplně Zás moc. vole ten čurák na ten Dragono, vole, ne. Ačko budeme mít. Máme, pojďme na to Ačko, ne? Jo, ale tu je tank, ty vole. Chalani nade. Tak střílejte po něm, dokud jste v ochraně. Já mu budu likvidovat ty opraváře. Z Dčka na Ečko útok. Už ho mají, ale to Ačko. Tak nebudeme bránit to Ačko, už mi ho padá. Abych Držte nechal Ačko, to držte Ačko. Ačko být, Ačko. Je hodně na to Ačko, tam by se někdo... Pojďme z Ečka na Cčko, vytlačíme. Bčko, ťuka, tak oni budou na to, ale Pojďme. bacha, tank projíždí, hele, tank projíždí, jak co? Bere ten náš tank. A už je, A já jdu pomoct tomu našemu tanku, ty vole, bo... já jdu taky. Já vole, jak tam bude ten Uky v tom sedět, vole, jako kokot, vole, tak... Jo, ale tak ten Uky, vole... A já mám bizář jedného, Urky jde dolů. Tlačíme na Bčko. A tank je dole, hoši. Tam si. Pěkně chalani, pěkně. Ale teď my to musíme držet, neútočit, vole. Já držím sám ten most, jakoby bez té vlajky, jo, tak. A je bacha, někdo nám bere něco, co nám to berou. Jsou za náma z Cčko, ze zadu, řekni Cčko ze zadu. To jsem dostal, ufa. A na Bčko. Měnil jsem si kýv, jo, od ufa, protože nemám náboje. Já držím medic. ten most tu sám a stahuji na sebe army. Ale viděl Teď mě, víc, ty vole. Tak my máme tři vlajky, proč to nedržíme? Já držím ten vole mezi A já Ačkem vím, ale že my točíme furt na to Bčko, ty vole, to jim musí popadat tikety, ne, jak budou se... Jako na to Bčko se každopádně strašně špatně útočí, když je tam milion, že?
Na to máme vysrat, stáhnout se, nebude nás to stát tikety, vole, a... Hej, tlačí na bečko aj tak príkazy máme, žiaľ. No, zrovna na to Bčko jiné, no já myslím, že nám prochází teď na Dčko, jo. Určitě, já jdu na toho, já jdu tady na místě. Zastavili jsme je tu. A to je dobře, protože jak by nám zase vole prošli, vole, tak by to v píči, vole. Ty vole, za náma jsou, ty vole, autíčko, vidíš to? Všechno, co je za náma? Tam mohli projet, hej. No, teď to nechápu. Jako každopádně to Ale je... nemůžeme tam letět všichni, že? No, jsou na Dčku, do baráčku zas. A jsou zas, vole, zas ten samý scénář. Na Dčku jsou v tom baráku, ty vole. A ty pičo, vole, zas ten rejták, vole. Je to zabil vole, baráku, to je vole. Ha? Ale Dčko je dolů, ty vole. A já mi se měli bránit 3 vlajky, kurva. Já nevím, proč Ačko, chalani, skúsme zobrať, ak sme živí. Ak nie, tak braňme bečko. to zberou. Dal malém tým kill. Ale zase někdo v baráku, ty vole. To je jasné, vole. Budovy čistí Ečko mají. okolo Dčka. No, Ečko už je naše, že? Ečko je tam tank, tak chlapi, tak to snad nestratí. A já bych zkusil zase na to Ačko tlačit trošku přes vodu. To v té ulici tady, že? No, ty si... Jo, dívám se. Dobrý? Je to čisté. To jdem, kud má? Hej, Tady přes má vodu, asi. vidíš, že? Na mapě spotovaný. Přes vodu? Já jdu, počkejte chvilku. Půjdeme všichni? Ale vpravo máme tank, jo? Tak půjdeme radši vlevo. Mě by zajímalo, kdo umře jako první. No, já si ho jdu zabít. No. Hej, tohle, proč se to stalo? Hej, to Braním. tečka. Tady zase nám Dobijeme se. berou, Cčko, no. Na Ačko pojďme, chalani. Choďte, smerom k Ačku sa tlačte. A, nejde, šel nikdo za dvoje. Pojďte na mě rychle. Jdem, baraku, dobře, schovej se. Pojď před náma je. Rozeběhneme každý do jiného rohu, to je nejlepší. Počkej, baraku, dá ti tam hodím medic a můžu tam někde kempit. Vylez si někde, kde chci do okýnka a ti to přímo. Já nevím, ať není Claymore, vole, bo on to tu hází rádi, vole. Hej, Claymore, když ji rychle doběhneš, tak tě nezabije. Jenomže asi na 38%. Máš tam medika, tak si sedni na medika. Kam se útočí, hoši? Ačko?
Náčko. To je Bčko zrovna. Barakuda Z bylo druhé strany, vybíhat. z druhé strany. Tam ho. Já jsem tam na sebe nalákal, jo. Já už je trefuju, ale... To rychlejší. Já je trošku nalákám Barakuda, tak se připrav, jo. Tlačím ebe. Jo, Jsem dead. Útočí jakoby, vidíš ho, spotovaný. jo. Tu hází granáty, vole. Potřebuješ ammo nebo ne? Jo, Počkej, já ti tam, já se na to kopnu. Já ti hodím až do schůdce 4, jo, takže... jo. Ty pičo, já nemám Claymory. Hej Barakuda, už to vypadá, že ti půjde někdo nahoru, jo? Tank trefím. Hej, já mám C4 na ten tank. Už jestli chcete... Je po mně, hej. Po mě jdou, hej, po mě jdou ve velkém, hej. Já jsem dostal. Ježišmarja, jsem se... Až to bylo úplně teďka to jednání ode mě. Jo, Máš vidím tam- tank, pojďte ode mě se dobře střílet na tank. Tu máš ammo, Barak. Jo? Jo, já tam mám pořád. Odsaď se dobře střílí. Já zkusím C4, já mu nadběhnu, já zkusím C4 mu dát. Co to šlo? Ej, Barakuda, už ti tam jdou, půjdou ti To tam. už mi dostal tank, Ty vole, nechápu, jak vole. Turky. No, Potřebuješ ammo, nebo ne? Já si vezmu inženýra. tank. Teď dostal kolik do trefil ten strom, kurde. Se vylez výš a najednou to na něho nasolit. Dostava vyřazen. Na C, A už chalani. jsem mrtvý. Útok na C. Nevím, tam už tam jede ten Urky. Já nevím, jsem měl zkulku bránit ještě to. Zbrava na Cčko, útok. Ečko jde dolů, ty vole. A tank. Na Charlie útok, z Bčka, chalani. Na Ečku jsou 4 borci, jo, celý sklad tam je. Michala, proč? Do vlajky se tlačte, chalani, do vlajky. Teď. Pojďte na Ečko, počkej Ečko. Ten tank ať drží Cčko, ne vole, tak. Jim nám tank rozbijou, jo? Tak to mě posad, čím? Já teď bych na to vsadil. Tečko je v píči, že? Na C, chalani. Co bylo za Přes výstřel? most.
Ty brďo, tak to byla halda, že jsem tě trefil. Tento Zase jsem až za... tam behol v ľude. Já jsem až za, vole, za tím. Tlačte sa k stene. Skúste držať. A pomaličky tlačiť B. Ale a když se stáhneme, nevyjde nám to na tikety, když ho budeme obstřelovat, ani budou chodit furt do vlajek. Jako zase já jsem rád, že se trošku útočí, protože Já čekat vím, že jo, ale že jinak to nevyhrajeme, ale když se úplně stáhneme a budeme Jo, vole ale jenom dívej držet se, dívej je se, co nám- obstřelovat a dívej zvedat se ze zadu. Tak nemají šanci. dívej se, to nám dělá Urky, jo? Ale Urky by tím pádem možná nemohl vole obstřelovat, že? Jo, akorát, že Urky už je zase té svoji oblíbené ulici, že? Uprostřed. Už zase. Vidíš to? A obstřeluje nás pěkně ze zadu, že? Všechny. To dělá na štangu, vole, jako teď. A náš tank je zase v píči, že? To musíme dojebat, pojď. Ale já jsem mu dal tyhle už 3 RPGčka a víc toho... Je mrtvý, dobrý, pojďte. A Cčka, vidíš to? To je přesně ono, vole. Ľavá strana, pozor. Ľavý most, na ľavý most. A tak ten tank potřebuje manipulovat, když ten team kill, víš, jak on se nemůže dívat, to vedu tady to. Kam sa stiahujete chalani, VCčko? Do vlajky sa tlačte. Já tam ani nedojdu. No, tam jsou totiž, já jsem si všiml, oni tam hodně vole, dávají podpory, oni si to hodí na ty nožičky a střílí na to Smokujte, Cčko. smokujte. To je bez šance. Oni si prostě lehnou a teďko my chodíme. Prostě jim do rán, to se měli dělat, jak se měli 3 vlajky, toto, Držte tuhle Ečko, taktiku. držte Ečko chalani. Tam jo. Do killy vole na spawny, vole. A to už je v piči. Voľná hra chalani. Autíčko s cestičkama tady. To je Urky za tom tanku, ty vole. Já nevím, co by dělal ten Urky, kdyby nebyla ta technika v tom Battlefieldu. No,